Dobrý večer, komisaři. Harvey Dent nedorazil domů. Ovšem, že ne. Co pak si s ním provedl? Já? Já byl tady. Kdo od vás ho měl hlídat? Vaši lidi? Pokud to tedy ještě pořád jsou vaši lidi. A ne Maroniho. Neníčí vás to, komisaři, vědět, jak hrozně sám v tom vlastně jste. Necítíte zodpovědnost za ten malér, ve kterém se teď Harvey Dent odstnul? Tak kde je? Kolik je hodin? Co na tom má záležet? No, tak třeba to, jestli je na jednom místě nebo na několika. Jestli si máme hrát, tak budu potřebovat kafe. Hra na zlýho a hodnýho Poldu. Ne tak docela. Nikdy nezačínej hlavou, oběť je pak mimo, víš? Necítí. Vidíš? Chtěl jsi mě. Tady jsem. Chtěl jsem vidět, co uděláš. A nesklamal si mě. Nechal si umřít 5 lidí. I Dent teď musí trpět za tebe. A to už je i na mě dost hustý. Kde je Dent? Mafiáni tě chtějí zabít, aby se všechno vrátilo. Ale já znám pravdu. Nic se nevrátí. Změnil si svět. Navždycky. Tak proč mě teda chceš zabít? Ne, já tě zabít nechci. Co bych si bez tebe počal? Zase bych škubal mafiány? Ne, ty jsi můj smysl žití. Jsi smetek, co vraždí pro prachy. Nemluv jako Polda, ten nejseš. I když si přeješ opak. Pro ně si jenom zrůda. Jako já. Teď tě potřebujou. Ale potom tě vyženou. Jako by si měl lepru. Že by měli zásady, mravní kodex. Fakt špatný vtip. Daj jim s Bohem u první překážky. Jsou dobrý jen potud, pokud jim to svět dovolí. Uvidíš, začne jim týct do bod a tyhle civilizovaný lidi se sežerou navzájem. Víš, nejsem zrůda. Jen trochu vidím za roh. Kde je Dent? Svázal se s pravidly. Čekáš, že tě spasí. Ví, co dělá. Mám jen jedno. Tak ho budeš muset porušit, aby si zjistil pravdu. A ta je... Tady se dá smysluplně žít jedině bez pravidel. No a ty dnes večer porušíš to svoje. Uvažuju o tom. Zbývá jenom pár minut, tak koukej hrát se mnou, jestli chceš zachránit jednoho z nich. Z nich? No, na chviličku. Jsem vážně věřil, že jsi Dent. Jak jsi se za ní vrhnul dolů? Tak ty se zlobíš? Ví Harvey o tobě a svý milý kočičce? Tak kde jsou? Vražda je vědomá volba. Řekni, kde jsou? Vol jeden život na úkor druhého. Svého přítele návladního nebo jeho růžolící nastávající. Nemáš nic, čím bys mi mohl vyhrožovat. Tvoje síla je ti totálně k ničemu. Neboj se, řeknu ti, kde je najdeš. Oba dva. V tom je ten vtip. Musíš si vybrat. On je na 52. číslo 520 a ona na Avenue X u Cicera.